Ahojte krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude otázky video, jakož jste si o nějaký psali, tak jsem vás poprosila o otázky a nějaký tady teda vyberu a odpovím na ně a můžeme začít. Uděláš zase nějaké video s Tomem, video s Tomem určitě nějaký bude, buď nějaká, nevím, třeba challenge, nevím, nebo tagovka a každopádně Brandnews boxy jsou prostě naše. Jaký máš nejoblíbenější sprchový gel a šampon? Já ty sprcháče strašně moc střídám a šampon víceméně taky, takže žádný oblíbený úplně nemám. Ale sprcháč, který jako si kupuju víckrát, tak je to od Palmolive z vůní třešňového květu, ten je prostě úplně boží, takže do toho půjdu určitě znova, protože ten fakt nádherně voní a vyhovuje mi. Takže ten je asi můj nejoblíbenější. Písnička, kterou momentálně nejvíc posloucháš? Včera jsem normálně jako tak si vzpomněla, že jsem kdysi poslouchala skupinu Scooter, takový ten Němčor s bílýma vlasama, jo, a tak jsem hledala, jestli nemá nějaký nový písničky, jestli by se mi to jako ještě nelíbilo. No a našla jsem takovou úplně boží písničku, kterou jsem si pouštěla pak asi 6x za sebou. A jmenuje se nějak Big Room Blitz. Prostě fakt úplně dobrý basy, skvělá písnička, prostě na trsání. Jo, tak jsem se tady včera tak jako vyblbla. Takže tu si zkuste pustit, to je fakt super. Big Room Blitz. Budeš dělat ještě nějaké video podle celebrit? Určitě jo, pokud mi napíšete jakou celebritu byste chtěli, tak já určitě něco vymyslím a natočím, není problém. Mě to podle nich baví možná víc než podle sebe, protože sama občas nemám vůbec nějaký nápad. A když mi přihrajete nějakou celebritu nějakým make-upem, tak jako nemám problém to natočit, takže klidně házejte celebrity. Odkud doopravdy pocházíš? Já jsem holka z Vysočiny, z vesničky, poblíž Třebíče. Tak. Chtěla bych se tě zeptat, jestli bylo náročné sehnat práci a jestli se ti v téhle nové práci líbí klady zápory. No, vzhledem k tomu, že jsem byla od maturity na pracáku až doteď, tak to bylo docela jako těžké něco najít, protože jsem furt v hloubi srdce doufala, že nějakou prostě práci najdu, která se mi bude líbit, že prostě někde na mě ta práce čeká. A tady je sice za dlouho, ale prostě hned mám prostě super práci, která mě baví. A jako moc záporu jsem tam zase jako neviděla. Jenom občas mě třeba nebaví tolik úplně obvolávat ty dlužníky, takhle, co tam musíme třeba volat, ale není to prostě nic strašného, jako já tam vidím jako samý klady, mě se tam prostě v té práci líbí, hned mi to sedlo, už jsem se docela jako i do toho jako už zapracovala, takže už vím, co a jak, víceméně se pořád ptám, ale radši se 10x zeptám, než prostě něco pokazím. Prostě jsem spokojená. Co máš za školu? Mám hotelovku. Kde bydlíš? To jsem říkala. Tom je tvůj první vážnější vztah. Druhý vážnější vztah. Jak daleko od tebe Tom bydlí? Tom ode mě bydlí no, asi tak 8 kilometrů, takže to máme fakt kousíček. Máš nejlepší kámošku? Tak já za nejlepší kámošku považuji moji sestřenku, Dituš. Takže ta je moje nejlepší kámoška. A baví tě práce, nebo bys dělala radši něco jiného? Jak jsem říkala, práce mě baví a nechci dělat něco jiného. Plánujete s tím dovolenou? Jo, něco na leto asi jo, uvidíme ještě, co to bude. To nevíme přesně, jak jsme to úplně ještě neplánovali, jsme tak přemýšleli, že bychom někam mohli vyrazit jen tak jako někam. Ale někam spíš po Česku každopádně. Budete spolu nějak slavit Valentín? Tak jako určitě budeme spolu, když nám to vyjde, já nevím, jako na kolikátýho vychází, že 14. Sobota. No nevím, uvidíme. Jo, a nějak jako každopádně si budeme zase něco tak jako dávat. Jo. Jak jsme se o ní trefili, že jsme si dali vlastně úplně stejnou bombošku, tak jako tady máš, no, tak máme stejnou bombošku, no. Ale co byla dobrá. Jaká je tvá nejoblíbenější youtuberka? Já hrozně ráda sleduju takový ty rodinný daily vlogy, takže mám ráda hodně se Connie Jolis a The Sherman Show, ty mě baví. A
tohle bylo jako jedna, to bylo v jedné otázce tady těch hodně otázek. Dal, hraješ počítačové hry? Jo, teď hrozně hraju Poslat smrti trojku. Je to úplně boží, je to strašně napínavý, je to takový detektivní, jsou tam vraždy a mě to prostě strašně baví, prostě to tak jako vyšetřuju, něco se dozvídám o novýho o tom příběhu, co tam vlastně je toho hlavního hrdiny, o tajemství jeho rodiny a všechno, tak to mě hrozně baví. Takže teďka, když mám čas, tak hraju. A nebo ještě do Sims trojku hraju, ta mě baví hodně. Jaké jsi měla známky na základce? Tak na základce jsem měla vždycky do těch trojek, jedničky, dvojky, trojky, víc dvojek a trojek, jo, takže jako žádný šprc jsem úplně nebyla, no. Ahoj, natočíš někdy video? Nikdy jsem nedělala s Tomem. Mě tady ty videa vůbec úplně jako nebaví, takže ani bych to točit nechtěla, takže ne. Jak dlouho jsi s Tomem? Jsme spolu přes rok, takže v říjnu to byl rok. Tvoje oblíbená kosmetická značka? Mám celku ráda Dermacol, NYC, Essence. Já to tak jako mám od každého něco, takže jako vyloženě oblíbenou úplně nemám. Chtěla bys si nějaký produkt od Naked? Možná někdy třeba nějakou tu Naked paletku, jako třeba tu trojku, ta se mi jako jediná z toho asi tak líbí, ale že bych potom vyloženě jako toužila, to úplně jako ne, tak asi spíš ne. A otázka, oblíbená otázka, kolik je ti let? Je mi 20 let, ano, už se neptejte, děkuju, máte to v popisku videa. Budeš natáčet, jak skladují kosmetiku? Já vždycky točím tady takový ty updateovaný videa, když se něco třeba změní vzhled nebo prostě to nějak přeorganizuju, tak to natočím, ale přijde mi nesmyslný točit prostě skladování kosmetiky, když to mám úplně stejně jako při posledním videu, takže to je trochu jako nesmyslný video. Takže pokud jako to přeorganizuju, klidně natočím, není problém, ale teď určitě neplánuju. Tvůj nejoblíbenější make-up. Jak jsem říkala, nebo neříkala, nevím, no prostě můj nejoblíbenější make-up je Affinitum od Maybelline, prostě mi nejvíce dík pleti barevně i prostě tou strukturou nevypadá, jako bych na sobě měla tunu make-upu, jo. Nejsem nějak vysušená, dobře hydratuje, přitom je matnej docela, jo. Takže ten je úplně pro mě top. Můžu se ptát, kolik vážíš, máš fakt pěknou postavu? Aha, děkuju, no to zase jako nemám, nemyslím si, nebo já jsem taková prostě hrozná hruška, takže tady všechno se ukládá do boku a tady odsaď jsem hrozně vychrtlá, jo. Tak a vážím teda teďka 44 kilo. Já vím, že je to málo, ale já jsem drobná, jo, takže to se berte v potaz, že já jsem jako malá, měřím jenom 162 cm a jako, jo, jsem maličká prostě. Může mi Biohar nějak uškodit? Mám strach, aby mi třeba nezačal mastit vlasy, jakou má parfemaci a jak se aplikuje. Jako nejvíc otázek prostě, co kde mám, tak jsou vždycky o Bioharu, já nevím, já mám na ně článek, takže ho dám ještě tak do popisku videa, protože nevím, proč, prostě furt se na ně ptáte, prostě Biohar je úplně nejvíc probíraný téma a nevím, prostě já ho aplikuju třeba vždycky večer, jen tak jako tam, kde potřebuju, aby mi zašly růst vlasy, nebo na posílení, nebo to dám klidně po celé hlavě, před spaním to tam masíruju. Chvilku tam cítím takovou tu chemickou vůni, ale jakmile se to vsákne, tak prostě z těch vlasů to vůbec cítit není. Vlasy to nemastí a prostě nevysušuje tu pokožku, takže nemusíte se bát. No a tohle jsou teda asi všechny otázky, které mě tady jako přibyly od včerejška. Takže já se s vámi těším zase u dalšího videa, doufám, že jste se třeba zase něco zajímavého dozvěděli, nevím. A já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště ahoj. A tady ten, je tady normálně usnu. Šmudlík. Tobíčko. Tobíko. Tobí. Tak ten spí jak špalek.
Takže já ho nechám spinkat, jdu stříhat další video, který bude před tímhle videem a